Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na to, co na včerejší Apple developerské konferenci bylo nejzajímavější. A pokud se na firmu jako Apple díváte z trošku větší perspektivy, tak jednoznačně přechod na vlastní čipy je něco, co nás všechny, i když nepoužíváme Mac, ovlivní na další jednu až dvě dekády. Mimochodem, díky společnosti iStyle za sponzorování tohoto videa. Je mi jasný, že řada z vás po včerejší vývojářské konferenci očekává shrnutí novinek, jako je iOS, WatchOS, iPadOS a tak dále. A byly fantastické. Ty novinky byly skvělé a já k tomu natočím samostatný videa. Ale to, co bylo nejzajímavější, vedle toho, jak Apple Production zvládnul celý ten event a jak tu konferenci byl schopen přenést z Apple Parku, za mě je jednoznačně přechod Macu z Intel procesoru na vlastní Apple chipy nebo Apple Silicon. Mimochodem všimněte si, že tam nikdy nepoužije slovo ARM, což je obecní označení těch procesorů. A jsou to v podstatě stejné chipy, nebo stejná řada chipů, který máme v Apple Watch, v iPhoneu, v iPadu. A v podstatě budoucí Macy v následujících dvou letech bude docházet k transformaci, kdy Macy z Intelu budou postupně přecházet právě na tyhle ty Apple chipy. Mimochodem neznamená to, že Intel úplně končí. Objeví se i nový Macy, který budou mít Intel. Můj odhad je, že nejdřív bude Apple začínat s těma menšíma počítačema, to znamená spíš typu přenosní počítače Mac Mini. V těch přenosních dost možná bych si typoval, tak MacBook je docela zajímavá alternativa pro právě chip, který aktuálně je v iPadu. A je to jako logický krok, když se podíváte na to, jak roste výkon procesorů, který máme třeba v iPadech. Ve srovnání s Macem nebo s Intelem z hlediska benchmarku, tak vlastně tenhle krok byl relativně logický. Jenom se očekával, kdy se to stane. A teď jenom určitý kontext, než jako budu pokračovat dále, co je potřeba si uvědomit. Apple tady tou změnou neprochází poprvé. Už se mu to v historii stalo konkrétně v roce 2005. Přecházel z diskových procesorů od IBM na Intel chipy. A tenkrát přesně byl v podobné situaci. Apple viděl, že IBM poslední 2-3 roky není schopná dodat výkonný procesory a posouvat se kupředu a Intel měl tenkrát velmi zajímavou pipeline, to znamená bylo vidět, co bude Apple přinášet a Apple se rozhodl udělat takový trošku jako riskantní krok, kdy řekl, přecházíme z PowerPC, z diskových procesorů na právě x86 procesory od Intelu a vlastně po 15 letech dělá to samý, akorát, že Intel opouští a přechází na vlastní generaci. Což je logický, protože jak znáte Apple chce vlastně pokud možno co nejvíc vlastních technologií a ty čipy jsou tak dobrý, že mu dávají velmi zajímavou konkurenční výhodu. Dávají mu konkurenční výhodu na iPhoneu, protože nepotřebují tolik energie a zároveň mají dostatečný výkon a neřeší tam tolik problémů s chlazením. A konkurence nemá podobně výkonný čipy. Jo? Čili Apple to dává jako do budoucnosti velmi zajímavý výhled. Proto si myslím, že to je extrémně důležitý. Protože se zamyslíte nad tím, co tady ten čip, v případě, že nebude omezován tím, jak, do jakého těla ho potřebujete dát, jestli je to iPhone nebo Apple Watch nebo iPad, že můžete hrát do většího těla a ještě můžete chladit, tak tam má rád jako velké možnosti. A co je zajímavý zároveň, Apple se vlastně vrací k riskovým procesorům, protože ty procesory, které Apple dělá, jsou taky riskový, což v podstatě byly dřív tak jako jednodušší procesory a Apple dělá to, že pravděpodobně použije hromadu jader, takže zatímco teď máme třeba 6-8 jadrový procesory, můj odhad je, že tady budeme mít klidně 15, možná 20-40 jader. Ty čísla samozřejmě nejsou korektní, 15 nedává smysl, ale uvidíte procesory nebo ty řešení s větším množstvím jader a více specifických čipů plnící jednotlivé věci, jako to dneska máte na iPhoneu, kdy máte třeba samostatný čip pro Neural Engine, pro jakoby, řekněme umělou inteligenci a to sami uvidíme i na Macu a to je jako velmi, velmi chytrý. Což mimochodem je vidět i v macOS 11, mimochodem byla představena macOS 11, která ten design a to ovládání se hodně přibližuje iPadu a iPhoneu. Takže takový tak, o čem se mluví strašně dlouho, že se ty platformy budou spojovat dohromady, tak macOS 11 je za mě jako jasná zpráva, kdy Apple chce udělat takový ten přechod z jednoho zařízení do dalšího úplně jako bezešvej a úplně jednoduchý. A už jenom to, co tam bylo věc AirPods, kdy máte AirPods a je jedno, jaký zařízení vezmete, oni se sami automaticky připojí, je to, co dělá Apple Applem a vytváří celý ten ekosystém. Jako strašně chytrý logický krok. Teď se vrátím zase trošku zpátky. Já jsem byl v roce 2005 na keynote, kdy Steve Jobs právě uváděl přechod na Intel procesory. A byl to ohromný jako wow. Samozřejmě on nekrát zároveň uvedl, že macOS, nebo macOS 10, abych byl konkrétní, už několik let na Intel procesory testují. To znamená, měli jakoby dvě generace toho operačního systému a uvedl tam tenkrát podobné řešení, jako vidíme teď. To znamená,
Universal aplikace, univerzální aplikace. To znamená, že stáhnete aplikaci, která je schopná běžet pod Intelem i pod tím Apple chipem, což bude jednoduchý balík aplikace, té aplikace to nepoznáte jako uživatel, ona bude schopná pracovat na obojím, což je super. Pak je tam Rosetta, což je v podstatě taková jako virtualizace, což bylo něco, co jste dřív neměli moc rádi, protože to bylo jako hodně pomalý. Ale zajímavé, že se Apple podařilo dostat Office, pokud se nepletu, nebo Microsoft a Adobe, aby připravili svoje aplikace právě pro tady tu novou generaci. A na druhou stranu je to logický, protože tady ty firmy těží teďka ze subscription modelu, tím pádem nechtějí tam nechávat dlouhou pauzu. Jo? Takže vlastně tím, že prodávají aplikace tímhle tím způsobem, jsou trošičku jako v pasti, protože potřebují, aby ty uživatelé pořád dál používali. Bylo tam vidět, že jsou hodně dobře na to připravení z hlediska Xcode a pro vývojáře, to znamená, některé aplikace opravdu bude trvat týden, dva, než ten vývojář bude schopen vytvořit tu univerzální aplikaci. Někde to samozřejmě bude trvat déle, ale to, co je tam dál zajímavé, je řešení, ty jsme Catalyst, který není úplně nový, myslím, že rok, dva zpátky bylo představení, dva roky, a to umožňuje v podstatě přenášet aplikace, konvertovat aplikace z iPadu, z iPhoneu na Mac. A když se nad tím zamyslíte, tak to bude ještě jednodušší, protože tam budete mít stejný procesor. Takže jsou některé aplikace, které mám na iPhoneu a chtěl bych je mít i na Macu. Ne v té celé podobě, ale možná jenom v podobě widgetu. A to je to, co tady bude fungovat. A to je další věc, která mě jako činí jako nadšeným z toho, co Apple včera ukázal. Další zajímavá věc, která tam zazněla, je, že vývojáři si mohou koupit speciální developer kit, což je v principu Mac Mini, ve kterém je A12Z chip, který znáte z iPadu, a v podstatě na něm můžou rovnou začít testovat aplikace. Abyste to dostali, tak musíte být vývojář. Myslím si, že se tam musíte přihlásit a to, že se přihlásíte, neznamená, že ten kit dostanete. Myslím si, že cena byla $550, jestli se nemýlím, a bude to muset vrátit. A myslím si, že tam bude docela jako solidní NDAčko, ale na to začít testovat nový aplikace je to samozřejmě něco, co si myslím, že řada vývojářů bude chtít využívat, aby byla připravená na první Macy, který právě tady ty Apple chipy budou mít, což je koncem tohohle roku, to znamená koncem roku 2020 uvidíme první Macy, který poběží na Apple chipech. Za mě jako jedno ponaučení, nebo co z toho plyne, jo? Mac se vlastně tak trošku víc přiblíží k iPadu Pro, protože bude mít podobné aplikace. Pravděpodobně to povede i k podobnému principu z hlediska App Store a sandboxingu a zamykání toho systému. To je můj dohad, to samozřejmě nevím, jestli to bude, ale přijme, že by to bylo logický, pokud tam bude stejný chip a Apple bude chtít zajistit stejnou úroveň zabezpečení v rámci celé té platformy. A co je možná nejdůležitější, na Mac to přinese velkou dávku aplikací, protože vlastně cokoliv, co máte pro iOS, budete schopný mít na Macu, což je jako velmi důležitý. Druhá věc, která je zajímavá a extrémně zajímavá, je to, že Apple je do biznesu, ve kterém v podstatě nikdy předtím nebyl, nebo ne v té míře, jo? To znamená opravdu jako výroba vlastního procesoru. To tady máte jiný hráče, kteří jsou schopni tohle dělat. Apple se to teď celý bere pod své křídla, jako technologicky je to vlastně extrémně zajímavý být schopen tady to udělat. A zároveň je tady strašně zajímavý, jak ten přerod je teďka, se domnívám, bude mnohem jednodušší než právě v tom roce 2005. Získat to, co všechno Apple má připravený a co byl schopen demovat. A i ty věci, které vlastně běžely pod tou rozetou, vypadaly jako velmi, velmi svižně z hlediska her. A třeba u her já bych byl jako trošku opatrnější, protože nevím, jak bude fungovat grafický chipy od Apple oproti konkurenci od AMD nebo Nvidia. Já na to si budu muset asi počkat. Apple to samozřejmě prezentoval v rovině, že všechno běží krásně a je to skvělý, ale myslím si, že tady jako potřeba počkat na reální výsledky z trhu. Ale je neuvěřitelné, jak ta firma dokázala tady to implementovat pod svůj vlastní stáj a v podstatě dát to do Macu jako do hlavních produktů. Jsem zvědavý, jak třeba bude vypadat Mac Pro za dva roky. Jaký čipy, jaký osazení, kolik množství jader bude mít Mac Pro, který si prostě koupíte v roce 2022. Na druhou stranu, aby to nevypadalo tak, že Apple je jediná firma, která zkouší podobný přechod, Windows mají něco podobného, mají vlastní Surface notebooky nebo přenosní počítače, který taky běží na ARM procesorech a mají dvě varianty operačního systému a v podstatě zkoušejí obojí. Kde ten zásadní rozdíl je, že samozřejmě Microsoft nemá své vlastní čipy, zatímco Apple v podstatě využívá své čipy, který už má ve svý stáj. A znovu opakuju, není to jenom o tom čipu, ale je to vlastně o tom jakoby softwaru, který už je přímo na ten čip implementovaný. To znamená, jsou to specifický hotový čipy, který mají jeden specifický úkol, jo, což právě může být ten Neural Engine. Jsou to čipy, které pomáhají s fotografiemi a tak dále. A myslím si, že Apple bude dělat to, že bude specifikovat jednotlivý čipy pro jednotlivý účel, který budou v rámci celé té platformy a to, co někde využije na Macu, se zpátky vrátí na iOS. Takže víte co, ono to jako poslední dobu vypadalo, že Mac není tak ultra důležitá platforma pro Apple, že to je iOS. A iOS jednoznačně je důležitější, o tom žádná. Ale když se zamyslíte nad tím, co bylo ukázáno, tak to vypadá tak, že Mac by mohl začít těžit z toho, co ta iOS platforma v posledních 10 letech dokázala. A z toho jsem fakt nadšenej a těším se na první počítač nebo první Macy, který tohle budou mít.
Znova děkuji iStylu za podporu tohohle videa, těším se, až mi právě první počítač s Apple chipem pošlou. Mějte se fajn, těším se na vaši zpětnou vazbu, respektive jak vy ten přechod vnímáte. Je to něco, co pro vás není jako zajímavý, protože vás zajímá iOS, a nebo naopak jako vidíte to pozadí té věci a uvědomujete si, nebo souhlasíte se mnou, že to je jako velmi, velmi zásadní novinka. To byl rychlý pohled, díky moc, mějte se fajn, ahoj.